koukáš? Až moc. Až moc. Spokojenost dětí, jejich radostný smích a nadšení z pohybu jsou největší devízy úspěchu projektu, do kterého se zapojili kvalifikovaní trenéři z FK Hodonín. Unikátní akce pro děti odstartovala v září druhý ročník. Program Školky v pohybu motivuje především předškoláky k lásce ke sportu. Projekt Školky v pohybu začali prakticky minulý školský rok, kde jsme oslovili školky a školy v Hodoníně a po okolí a s tím, že talentované děti pohybové, co jsou, tak začali chodit k nám do FK Hodonín na fotbal. Je to tak, že to podporuje FK Hodonín a MND, tak tím pádem talentované děti jdou na fotbal, ale jsou případy, že hrají florbal, hrají atletiku, takže není to vyloženě iba fotbalové. Tyto tréninky jsou na šport, hlavně šport, pohybová činnost. Do projektu se zapojilo celkem 8 školek a 2 základní školy na Hodonínsku. Druhým rokem se ho účastní také školka u Jezérka v Ratíškovicích, kde si tréninky nemohou vynachválit jak učitelky, tak rodiče a samozřejmě samotné děti. Pojď jedem, na tlesku ti stojíme, no, pojďme, běháme. Co ti? Pojď jedem, můžeme. Ratíškovická školka se zapojila do projektu Školka v pohybe už minulý rok. Rodiče byli úplně nadšení z projektu a trvali na tom, aby ten projekt pokračoval dál i tenhle rok. Moc jsme rádi, že tady ten projekt ve školce v Ratíškovicích je. Já se chci moc za celou ratíškovickou školku poděkovat moravským naftovým dolům, že nám umožňují takový projekt a že rodičům mnoho usnadní, nemusí děcka dovážet na tréninky, nemusí za to platit hlavně, je to zdarma zcela. Takže veliké díky. MND se stará o region, ve kterém podniká. A jeho budoucnost vidí hlavně v dětech. Proto se také rozhodli program finančně podpořit. My podporujeme dlouhodobě fotbalový klub a vážíme si velmi práce trenérů, kterou zase tady vidíte, jak jako skvělým způsobem oni k těm dětem přistupují. A tady vlastně nejde o to vyhrát, tady je o to opravdu naučit se hýbat a mít radost z pohybu. A to si myslím, že je naprosto klíčové. Ale druhá věc je, že možná tady vyrůstá nějaká nová fotbalová hvězda a možná, že zrovna tenhle ten program jí pomůže odhalit, protože, a toho si v klubu velmi vážíme, klub má způsob, jak ty talenty vlastně shromažďovat, jak je nacházet a jak o ně dál pečovat, tak aby se skutečně rozvíjeli, a to si myslíme, že je velice záslužná činnost a jsme rádi, že se k tomu můžeme připojit. Společné hry, honičky, skupinové úkoly zaměřené na koordinaci pohybu a obratnost. Takové jsou náplně tréninků, během kterých se mohou děti vyřádit. Co tě tady dneska nejvíc bavilo dělat? To sportování a strašně mě to baví a jak skáčeme. A mně se líbilo, jak jsme skákali a přes ty kruhy. No a ještě jak jsme takhle kolem. Mně se nejvíc líbilo ty kotrmelce, já jsem tam skákal, já mám rád ty kotrmelce. Vy jste tady přihráli i fotbal, bavilo tě to? Jo. Co máš na fotbalu nejradši? Utěkání. Nadšení a radost z programu je patrné také u dětí a jejich rodičů z mateřské školy Jánošíkova v Hodoníně. Já si myslím, že je to dobrá věc, furt lepší, než kdyby děti byly furt u počítačů nebo jako elektroniky, že mají aspoň ten pohyb. Co vás nejvíc bavilo? Nás nejvíc bavilo, když jsme se honili s tím pánem. To bylo a ne to samé. To bylo legrace. Trenéři ve školkách pomáhají dětem nejen naučit je sportovat, ale především je nadchnout a ukázat jim, že sport je hlavně zábava. Poslední dva,